Našli jste ten správný byt ke koupi, ale cena se vám nějak nepozdává? Jak v takovém případě přistoupit k vyjednávání o ceně? Dnes vám ukážu tu nejúspěšnější strategii. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás točíme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V tomto videu vás zasvětím do těch nejúspěšnějších taktik, jak vyjednávat o ceně bytu, tak, aby vaše šance byly co největší. Navážeme tím tak i na naše předchozí videa, ve kterých jsme se zaměřovali, na co si dá při nákupu nemovitosti pozor, nebo jak zjistit férovou cenu bytu. Pokud vás minuli, odkaz na ně najdete dole v popisku pod videem. My teď ale pojďme zpět k našemu tématu a vyjednávání o ceně. Hned na úvod chci zmínit jedno velmi důležité pravidlo. Rozlišujte, kdy je potřeba vyjednávat o ceně a kdy naopak má smysl nabídku bez vyjednávání přijmout. Občas se totiž setkávám s kupujícími, kteří chtějí o ceně vyjednávat stůj co stůj, a to i když je cena nastavena správně. V takovém případě jsou vaše šance na vyjednání slevy velmi malé. Budete zbytečně plýtvat časem a energií všech zúčastněných a prodávající dá v takovém případě přednost jinému zájemci, který tuhle šarádu zkoušet nebude. Pokud je nabídková cena nastavena férově, přijměte ji hned, je to lepší, než si zkoušet vydupat slevu. Vyjednávání přichází na řadu, když je nabídková cena vyšší než férová cena. S tím se potkáme často. Na nabídkových portálech, jako jsou například S-Reality, je velká část inzerátů předražených o 10 a více procent. A tedy se pustíme do práce. Existuje 5 základních pravidel, které vám zajistí úspěch. První pravidlo se týká vás osobně. Je potřeba otevřeně říci, že makléř nebo prodávající nehodnotí jen vámi nabízenou cenu, ale taky vás osobně jako zájemce. Jak na ně působíte, jestli jste příjemní a solidní, prostě člověk, se kterým by byla radost udělat obchod. S takovým zájemcem je pak větší ochota jednat o ceně a jít naproti dohodě. Za těch 12 let, co se v realitách pohybuji, jsem zažil nespočet prohlídek a je vážný rozdíl, když vám na prohlídku přijde příjemně naladěný člověk nebo morous. Určitě neříkám, že se máte přetvařovat a jasně, každý z nás nemá někdy svůj den. Ale řekněte si sami, s kým byste chtěli uzavřít obchod. Tedy před prohlídkou se určitě dobře nalaďte. Hodně vám to pomůže. Další pravidlo zní, nikdy zbytečně byt nepomlouvejte. Kdysi v nějaké příručce bylo napsáno, že máte při prohlídce najít co nejvíce chyb bytu a na nich pak vystavět argumenty pro slevu. Nevím, kdo s touhle blbostí přišel, ale věřte mi, v praxi to tak nefunguje. Představte si, že si spokojeně bydlíte a někdo neznámý k vám najednou přijde říkat, co všechno je v bytě špatně. Budete chtít takovému zájemci váš byt prodat? Rozhodně ne. Argumenty pro slevu má smysl stavět jen na chybách, kterých si je prodávající sám vědom. Tedy když použijete pravidlo 1, budete milí a otevření, máte velkou šanci se tyto chyby dozvědět a postavit na nich argumenty. Další pravidlo zní, že nabídka není jen o penězích. Pokud jste teď znejistili, nebojte, hned vysvětlím. Pro prodávajícího totiž může mít ještě něco dalšího velkou hodnotu, nejen suma, kterou dostane na účet. Tak například to, že může v bytě po prodeji třeba ještě 2 měsíce bydlet, nebo že část peněz dostane předem, nebo že byt nemusí po prodeji vyklízet. Je plno dalších věcí, kterými můžete prodávajícímu prodej zpříjemnit. A je vaším úkolem, abyste při prohlídce zjistili, jakou příjemnou protislužbu můžete připojit v průběhu vyjednávání slevy. 4. pravidlo souvisí s vytrvalostí. Pravděpodobnost, že prodávající ihned přijme vaši nabídku, je minimální. Často potřebuje uzrát dlouhé měsíce, než sníží svoje očekávání na úroveň férové ceny. Většina zájemců dá po prohlídce bytu nabídku a když není přijata, tak se odmlčí. To je ale chyba a vaše šance. Úspěšní vyjednavači totiž vědí, že s prodlužováním doby prodeje jejich šance dramaticky rostou. Co tedy dělají, aby dosáhli svého? Pravidelně nabídku sledují a připomínají se, než přijde den, kdy prodávající se bude chtít dohodnout. Nakonec jim totiž nic jiného nezbyde. Za přehnanou cenu nikdo nakupovat nechce a obzvlášť na dnešním realitním trhu moc šancí uspět nemají.
Poslední pravidlo se použije ve chvíli, kdy už prodávající jeví známky, že by se chtěl dohodnout. V tu chvíli je totiž potřeba udělat správně koncovku. Tady udělejte 2 věci. Je dobré nabídku časově omezit s tím, že po tomto termínu už nebude mít o byt zájem. Je to proto, aby majitel jednání zbytečně neprodlužoval. A zároveň v tento moment je nejvhodnější, abyste zmínili protislužby, které pro prodávajícího můžete udělat. Tím maximalizujete svoje šance na úspěch. A jak nabídku správně nastavit? Dejte ji vždy o trošku nižší, než jste ochotni zaplatit. Prodávající bude chtít také trochu, abyste ustoupili a nebude chtít 100% přijmout vaše podmínky. Nechte si proto nějaký prostor pro ústup, aby se prodávající taky mohl cítit dobře. Na konci obchodu chcete mít všechny strany spokojené. Zároveň také dobře rozmyslete výši vaší nabídky. Dávejte ji smysluplnou, tedy vždy v blízkosti férové ceny. Rozhodně bych nechtěl tímto videem podporovat srážení ceny na netržní úroveň. To nepovažuji za fair obchod. Takže, než půjdete příště na prohlídku, pamatujte. Nejdříve se dobře nalaďte, pak zjistěte co nejvíc informací, na kterých můžete stavět pádné argumenty. Pak přemýšlejte o protislužbě pro prodávajícího, pak dejte nabídku a buďte dlouhodobě v kontaktu s makléřem. Tohle je nejlepší možná strategie na vyjednání si té nejlepší ceny. A nevěžte hlavu, když se vám vyjednávání nepovede. Často se stává v situaci, kdy prodávající nutně prodat nepotřebuje. Pokud ale prodávající bude v jiné situaci a vy se budete řídit těmito pravidly, vaše šance na úspěch budou obrovské. A co vy? Máte nějaké další tipy, jak si vyjednat lepší cenu bytu? A znali jste všechny tipy zmíněné v dnešním videu? Napište mi to do komentářů. Já osobně bych byl nejraději, kdyby většina nabídek na internetu byla oceněna férovou cenou a tak se mohli vyhnout tomuto vyjednávání. U nás v realitní kanceláři to tak děláme, tak snad se i dočkáme u zbytku trhu. Koupě bytu. To ale není jen jednání o ceně. Skryté věty ve smlouvách, špatně uváděná rozloha nebo kupčení s trvalým pobytem. To je jen malý výčet podvodů, na které při nákupu nemovitosti můžete narazit. Jak se jim vyhnout a na co si dát pozor? Mrkněte se, odkaz na video najdete dole v popisku. Na tomto kanále pro vás každý týden natáčíme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když náš kanál budete odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou.